Takže o hodnocení zápasu požádáme legendu a trenéra Hořovicka, pana Bergera. Tak já bych neřekl legendu, já bych řekl, že normálně. Ne, tak samozřejmě to utkání začalo velice dobře pro nás, vedli jsme rychle 2-0, ale samozřejmě potom jsme je připustili, kluky vlastně tady z přední kopaniny, že vlastně nám snížené 2-1 po naší chybě. Gól druhý byl vlastně malinko takový špatný od našeho golmana, který opravdu jako na to nešel dobře. Tím jsme udělali trošku silný, myslím si, že do poločasu byli lepší za toho stavu 2-2. Takže trošku muselo být mytí hlavy, dá se říct, v kabině na ten druhý poločas. A myslím si, že ten druhý poločas jsme trošku ovládli o něco líp než přední kopanina. Takže myslím si, že to utkání jsme tady neukradli a že asi bylo zasloužený. Hořovicko, první pětce, je to něco, co asi je teďka pro vás optimální toto umístění, nebo pošilháváte ještě výš? Tak vedení má chuť nějakým způsobem postoupit, ale já si myslím, že pro nás je priorita vychovávat mladý hráče a svůj takový ten, ty kluky mladý, co tam vyrůstají, a to je pro nás priorita. Martine, porážka 2-4 nakonec, ale asi za výkon nemusíš hráčům hubovat. No, tak zejména v prvním poločase jsme potvrdili ten výkon, který jsme předvedli ve Štěchovicích. Byl kvalitní, byl zodpovědný. I přes ty problémy, které nás postihly prostě před zápasem, kdy se těsně před zápasem zranil Brába a Petr Pavelku musel nastoupit do brány, tak si myslím, že první poločas jsme odehráli velice slušně. Bohužel ke konci druhého poločasu už nám docházely trošku síly, přišly tam pár individuálních chyb, soupeř je potrestal a tak to v tom fotbale chodí. Nicméně diváci ocenili, jsme se zvedli z nepříznivého skóre 0-2 se silným soupeřem. Určitě tam prostě zejména Pierre měl 20-minutovku famózní, dvakrát to nádherně trefil, měl tam ještě šanci přidat třetí gól. Bylo to, i mančaft prostě šlapal, plnili jsme to, co jsme měli, chodili ty balóny z těch krajů a my jsme tam chodili, byli jsme hladoví a byli jsme za to odměněni. Bohužel v druhém poločase už to nebylo takový, jak jsem si představoval. Nicméně vůle hráčů byla vidět druhý půl, tam byla situace, kdy po získání míče na vlastní půlce vyrazilo 5 hráčů do sprintu a do breaku přes celé hřiště, takže bylo vidět na hráčích, že i v té druhé půli přestože síly ubývaly, ta chuť tam byla, se popravil výsledek. To stoprocentně, jako za tu vůli, za tu odvahu, jim nemám co vytknout, musím jim jenom poděkovat, bohužel prostě jsme mladý mančaft a ty individuální chyby prostě vznikají a je to takový ta porodní bolest, která přichází v ruku v ruce. S tím se musíme prostě vypořádat a myslím si, že ta cesta, která teď tady je, že by nás mohla přivést k lepším zítřkům. Ve středu nás čeká Arytma. Máme anglický týden, ve středu Arytma budeme určitě ve vítězné náladě. Jo, já si myslím, že jo, že je to derby. Škoda, že je to uprostřed týdne, že asi taková ta odezva divácká nebude taková, jak jsme si představovali, ale myslím si, že kluci jsou natěšený, fotbal je baví a o tom to je.